Dobrý večer, vážení přátelé, rodiče a milí studenti. Dovolte mi, abych vás jménem celé letošní oktávy co nejsrdečněji přivítala na našem zkouškování. Ač se to může někomu zdát neuvěřitelné, je tomu už takřka 8 let od chvíle, kdy jsme my, studenti oktávy, mladí a neklidní, poprvé vstoupili do bran našeho milovaného ústavu. Není však pouze zásluhou nás samých, že jsme došli až sem. Je nutno vzpomenout na všechny, kteří nám v nelehkých chvílích podali pomocnou ruku. Poděkujeme proto našim rodičům. Děkujeme vám za vaši důvěru, kterou jste do nás vložili, za vaši 100% podporu i za to, že jste nás nutili do učení v čase, kdy jsme k tomu měli pramálo chuti. Poděkujeme našim profesorům. V první řadě bych ráda zmínila naše třídní profesorky, nebo spíš takové naše druhé malinky, paní profesorku Stránskou, Bořákovou a Lučnovou. Děkujeme vám za vaši trpělivost a pevné nervy, za to, že jste při nás stáli v dobrém i zlém, že jste se o nás celé roky starali téměř jako o vlastní. Nesmíme zapomenout poděkovat i všem ostatním, vlastně celému našemu profesorskému sboru. Děkujeme vám za všechno, co jste nás naučili, za všechno, co jste nás naučit chtěli, i když jsme se bránili zuby nechty. Věřte, že každá vrázka, která byla poslána vám, ve skutečnosti vaší nebyla. Jen vaše sdělovala smutek, že neumíme všechno tak, jak bychom si přáli. V neposlední řadě poděkujeme sami sobě navzájem. Poděkujeme si za to, že jsme spolu až do dnešního dne vydrželi. Za to, že jsme existovali víceméně v přátelské shodě a za to, že budeme mít na co vzpomínat. Jsme dokonalý kolektiv se spoustou chyb. Pojďme se nyní podívat na to, jak nám to těch 8 let dohromady utíkalo. Už je to 7 let, co jsme jako nesmělí primáři usedli v Dolenec gymnáziu. Psal se rok 2007 a pojem jako maturita nebo dospělost se zdály být hudbou velmi vzdálené budoucnosti. Ačkoliv se to na první pohled nezdá, bylo to tenkrát podobné jako dnes. Rozloučili jsme se s něčím, co jsme dobře znali a museli udělat velký krok do neznámého. A tak, jako tenkrát, v době, kdy v módě byly oblečky fyzické velikosti. Doufáme, že i tentokrát naše kroky povedou správným směrem a posunou nás dál. Posledně to vyšlo. Ačkoliv jsme se v té době navzájem vůbec neznali, Stačilo jen pár dní a zdálo se, že se známe celý život. a znát se budeme až do jeho konce. Už na začátku jsme se navzájem snažili přesvědčit, že jsme všichni normální. Nemělo však cenu si něco nalhávat. Jakmile jsme přijali pravdu, že jsme všichni stejní šílenci, bylo vše snazší. Nikdo už se nemusel stydět za to, jaký je. Nikdo nemusel skrývat svou pravou tvář. Ani svůj proměnlivý vkus. Stačilo se jen přinést přes veškeré rozdíly, které mezi námi byly. A držet spolu. A bylo to super. I když jsme občas byli slepí k věcem kolem nás, Nebo došlo k nějaké té bitvě. vždycky jsme vykročili tou správnou nohou.
aby dobro zvítězilo nad zlem. A aby to všechno skončilo úsměvem. Úsměvem, který jsme se snažili přenést i na ostatní. A tak jsme přinášeli radost nejen sobě, ale i malým dětem. Což je pro nás už tak obrovské vítězství. Přesto však musíme pokračovat v cestě. Dokud nevstaneme na vrchol. A nebudeme úspěšní tady. Z některých se možná stanou svatí hudebníci, Z jiných číšníci, nebo módní návrháři. někteří se možná brzy ožení nebo vdají. Což možná někdo špatně ponese. Ale bude to stát za to. Někteří se možná změní, Ať už méně, nebo více. nebo více méně. Někteří se ale nezmění nikdy. Od toho nás však dělí ještě jedna překážka. Těžké dveře jménem maturita, které musíme otevřít a projít jim dál. To si však žádá opravdu silného duchu. Takového, který se dokáže soustředit v každé hodině. Pravého muže. Nikdo takový ale do naší třídy nechodí. A tak jsme rádi za vyspělost dnešní techniky, kterou využíváme téměř ve všech předmětech. Francouzština, Literatura, velká přestávka, dějepis, matematika, základy společenských věd, volná hodina, jako bonus tělesná výchova. kromě toho jsme velmi disciplinovaní. A stále vylepšujeme svoji schopnost vyjadřovat se. A své fyzikální znalosti neustále prakticky procvičujeme. Občas pár děti pošlíme. Ale víš, že třeba umíme si udělat pořádek na stole. Vždy došlo na 110%. Protože my se nevzdáváme. Zájemně si hlídáme záda a držíme spolu. I tak se ale občas to učení zamotáme. Motáme se a motáme. Ale nakonec vždy úspěšně dorazíme do cíle. Nevadí, když to párkrát podnikneme. Důležité je zvednout se a pokračovat dál.
A nezáleží na tom, jaké pořadí, ani jakým způsobem. Důležité je, aby ji projeli všichni. Tak snad nám učitelé nepodrazí nohy. A maturitou bez problémů protančíme. Konec konců jsme v tom opravdu dobří. A to ve vzrůstě. Bude to sice učitel, ale s tou správnou motivací. Stačí si jen zachovat optimismus. Tak nám držte palce, abychom bez nehod dorazili až do cíle. Abychom krok za krokem stoupali výš a výš. Abychom rok za rokem nestráceli optimismus a chuť do života. Abychom i nadále zůstali dobrými přáteli a často se scházeli. Abychom nezapomněli na věci, které jsme spolu za těch 8 let prožili. Abychom úspěšně zvládli maturitu, tu druhou nejdůležitější věc. Protože tu nejdůležitější část už jsme dávno dokázali. A kdyby nás to robili znepřátelné, musel bych hledat opravdu. a to, co jsme spolu za těch 8 let prožili, nám už nikdy nezní. A nyní jsme na pódium pana ředitele, aby nám řekl pán slovo. Když dovolíte, dobrý večer, dámy a pánové, vážení rodiče, vážení přátelé, členové rodin. Věřím tomu, že vaše rodinné příslušníky s chutí si zde prohlédnete situaci nebo při příležitosti, která je nad jiné slavnostní. Jednou za život se člověk dostane před maturitu a maturitní zkoušce mimo jiné patří tady tento dnešní večer. Relativně snadný. Pokud zvládnou uvést správně na stupínek a především své ze stupínku, říkám především děvčatům, když mějí propatky, tak se to jistě všechno vydaří.
Já jsem tady se zájmem prohlédl, podíval jsem se, to, co jsem si uvědomil teď nedávno, že jsem viděl vaše fotky z Primy, takže za těch 7 let, 7,5 roku, je na vás určitě vidět určitá změna. Věřím, že bude vidět a slyšet i u maturity, až promluvíte. Takže já, když jsem se na vás díval, právě jsem si uvědomil Veronika Putová, jsem měl jako první, jsem dával diplom, když vyhrála jako nejrychlejší děvče mladší soutěž ve sprintu v Primě. Nevím, jestli to vydržel do dneška, a tenkrát bych to měl. Takže jsem si z toho zapamatoval. Jinak samozřejmě za těch 7 roků těch zážitků s vámi je poměrně dost. Vy jste říkali, že jste sem přišli mladí a neklidní, takže dnes jste mladí pořád, někdy jste až velmi klidní, takže tady si tomu, že i ten dnešní večer přispěje k tomu, že zneklidníte. Dostanete stužku, což je takové v podstatě znamení, já vždycky říkám, především je dobrá stužka k tomu, abyste si každý ráno všimli, že ji máte, abyste si uvědomili, co vás bude čekat v tom 3. květnovém týdnu. Takže já věřím, že ta stužka jako taková výstraha vám poslouží. Přeju vám především, abyste dnes večer o tu stužku nepřišli, to znamená, abyste ji nestratili, doporučuji podstatě po rodičích napřed domů. A jinak si myslím, že ten dnešní večer je určitě pěkný, je slavnostní a nic nám nebrání, abychom to vychutnali. Do Vánoc máme ještě daleko, to se scházíme poněkud dříve, než bývá zvykem, ale já myslím, že to nevadí, pokud se díváte na počítači doma, tak zjišťujete, že už řada podobných akcí probíhá. Takže je to tak akorát na to, abychom se navzájem vyděsili a abychom se začali připravovat. Já bych chtěl jenom říct, maturita je vždycky nepříjemná především, protože je to strach z neznáma. Za poslední roky, já to nechci zakřiknout, ale v podstatě nikdo na škole problémy, aspoň se státní maturitou, neměl. Letos maturovalo, když to přidám obchodní akademii, asi 100 lidí, něco přes 100 lidí na škole. V dnešním dní má těch 99 maturitu hotovou. Takže věřím tomu, že vás, tak jak tady vás bude, že si to dobře napočítal 24, takže by bylo dobré, abychom po nich už neměli s vámi žádné starosti. Takže abychom se rozloučili už v květnu. Co popřát rodinám, rodičům, především by bylo dobré, abych vám přál, abyste jim nevěřili, že mají příliš mnoho práce. To znamená, jsou naprosto normální i nadále. Sem tam mohou chvilku věnovat času učení, ale můžou fungovat současně také naprosto normálně v rodině. Takže to si myslím, že je naprosto jasné. Oni sami časem zjistí, že nikdy nebylo lépe než teďka. Takže já bych jim chtěl popřát, aby celý život, který mají před sebou samozřejmě, aby na tom byli ještě lépe, ale tady tyto roky jsou skutečně asi nejlepší. Vždycky říkám, že nejlepší je, aby se to člověk vůbec uvědomoval, protože někdy lidé prožívají nejlepší roky života a vlastně o tom ani vůbec nevědí a pak se za 10, za 20, za 30 nebo jak já za 40 let dívají zpátky a uvědomují si, že vlastně ty roky byly docela příjemné. My budeme mít ještě samozřejmě spoustu dalších příležitostí se takto setkat, takže já to nebudu prodlužovat, protože máme před sebou to nejdůležitější, já jsem taky nervózní, jak se nepodařilo všechny ty čtenky správně zapichnout. Takže věřím tomu, že to všechno vyjde a přeju všem, abyste si dnešní večer zapamatovali a především, aby to byl start k dalším vydařeným večerům, podvečerům a především start do celého dalšího života. Takže ještě jednou přeju, ať vám se daří dnešní večírek chovat kultivovaně, to inteligent snadno zvládne. No a od zítřka, až to všechno vyhodnotíte, tak abyste zase byli pod dozorem rodičů nenápadným a začali se chystat. Samozřejmě učit se budete všechno, ale především to, co chcete předvést od toho 18. do asi 21. května. Takže už se na to samozřejmě těšíme. Děkuji. Míša je milá a přátelská, dokáže být téměř s každým. Ráda vyrazí do společnosti s partou přátel, nikdy neskazí legraci. Skvěle se vyzdá v hudbě, nevynechá téměř žádný koncert nebo hudební festival. Dokáže se vcítit do ostatních, čehož by budoucnu chtěla využít jako psycholožka.
Verča má ve svém životě jasno. Chce být úspěšnou právničkou a udělá pro to vše. Dokáže se skvěle ohánět argumenty a nikoho nešetří. Mimo to ráda tančí a miluje jízdu na kolečkových bruslích. Je svědomitá, zodpovědná a když už se do něčeho pustí, věnuje se tomu na 100%. Letoňák stršící originalitou na každém kroku. Kolektivu je velmi oblíbený, i když mnohdy neudrží jazyk za zuby, pusa mu jede o 106. Je to všestranný sportovec, baví ho letadla a veškerá technika, takže od mobilu, který mu již přiroste k rukám, není možné otrhnout. Regina je velmi společenský člověk a mezi své největší koníčky řadí své přátelé. Kromě toho je velmi zodpovědná a k povinnostem se staví vždy čelem. Sport se též radí do jejich zájmu a nejradši má volejbal nebo kolečkové brusle. Sní o studiu medicíny, jednou by chtěla být úspěšnou zubařkou. Koudy má velmi originální a zábavný psaný projev. Má totiž velmi hojnou fantazii. Je skvělý kytarista a všestranný muzikant. Působí laxným dojmem, ale umí se pro mnoho věcí natchnout. Tenis, posilovna a Beatles jsou toho důkazem. Rozumně nakládá se s tím volným časem, ale stále ještě neví, jak vyplnit svou budoucnost. Aneta má velmi kladný vztah ke sportu, atletika a lyžování, tak k hudbě. Má optimistický pohled na svět a dokáže se o něj podělit se svými přáteli. Baví technické předměty, matematika, fyzika a dále chce pokračovat na studiu na Vysokém učení technickém. Jejím heslem je nikdy se nezdá. Kuba je sice tichý, ale vždy ho zajímá, co se když usne. Je to vysloužilý sportovec po mnoha operacích, ale s mnohými zkušenostmi. Vždy, když má příležitost, reprezentuje školu v nejrůznějších sportovních disciplínách. Nejraději má ohlušující dobu na diskotékách, kam často chodí se svými přáteli. Chce studovat na univerzitě v Praze. Ten má hezký tělo, to moje mladý svědčí, taky nějaký tělo. Koukni jsem na něj, na ty jeho svaly, jenom si představit vidět do národní slavy.
Honzík je lamač dívčí srdcí. Není akce, kde by nebyl použitý nějaké té slečky. O budoucí povolání má jasno. Chce být lékařem, takže holky pozor, solidní partie. Anatomii člověka ovládá stejně jako celý zbytek biologie. Je skvělý muzikant a baví ho i malování. Martin se k učení staví tak, že pokud si má vybrat mezi učením a kamarády, volba je vždy víc než jasná. Neodolá proto ani žádnému přátelskému tenisovému utkání. Rád jezdí po nejrůznějších koncertech, sbírá podpisy celebrit nebo relaxuje u filmů a seriálů. V budoucnu by se chtěl stát podnikatelem a hodně cestovat. Raz už taký sama, môžete ma za to aj zabiť. Žijem dnes za to, chcem sa predovšetkým baviť. Dana Mikesková. Dana je velmi všestranná. Vyzkoušela už od baletu až po box. Několik let se věnovala hře na kytaru a stále má k hudbě kladný vztah. Má ráda plánování jasné a perfektní budoucnosti s pevnými základy. Možná proto chce být stavební inženýrkou. Věřím, že se mne ešte něco bude, no jo. Aneta Poloučková. Další z komunity upovídaný. Aneta nadevše miluje své přátele a veškeré sportovní aktivity. Relaxací je pro ní jízda na kole, volejbal či jiná odvětví sportu. Ve škole je velmi zodpovědná a výsledky tomu odpovídají. Už teď si Anet svou bílí zadělává na slibnou kariéru. Radek má většinou na všechno dost času, nic nechce uspěchat, proto někdy přijde o několik minut či hodin později. Svůj volný čas rád naplní poslechem dobré hudby a sledování filmů. Také mu nedělá potíže nakreslit portrét slavné osobnosti nebo někoho z kamarádů. Má v plánu studium ekonomie. Lenka je veselá a optimistická. Mimo to je však ve třídě považována za chodící lékárničku. Možná proto není divu, že se chce v budoucnu věnovat farmacii. Má ráda tanec, zpěv a různé sporty, někdy dá ale přednost svezení na motorce. Miluje cestování a každou chvíli se s tím přáteli. Leonie
Hlavním oblíbencem je Tomáš Kus a vše, co se jej týká. Nevynechá žádný florbalový trénink a ve volných chvílích tráví nejraději čas se svými přáteli. Mezi jejich další koníčky patří hraní na kytaru či ukulele nebo sledování filmů a poslech hudby. O svém budoucím povolání ale ještě představu nemá. Sára má jižanský temperament, takže není radno si s ní zahrávat. Chorvatský původ kompenzuje častými výlety s kamarády po krásách Jižní Moravy. Má ráda malé děti, proto by jí chtěla věnovat svou budoucnost a být jejich učitelkou, ale ještě předtím by ráda procestovala celý svět. Ondra se s radostí věnuje počítači a všemu okolo něj. Líbí se mu jeho využití a také zábava, kterou počítači a internet nabízí. Jeho srdce ovšem tíhne k folkloru, rád zpívá a hraje na housle a kytaru. Jeho koníčkem jsou i dějiny, zejména pak historie veškerých válek a bitev. Petr Selinger. Seča je vyrovnaný, klidný a potrpí si na elegantním vystupování. Má velmi silnou vůli a odhodlání, které mu pomáhají nejen ze školní lavici. Většinu svého volného času tráví v počítače, ale i přesto je všestranně nadaný a drží titul nejlepší sportovec školy. Svou budoucnost vidí na VUT se zaměřením na informatiku nebo strojní inženýrství. Dominik patří také do skupiny posilovacích nadšenců. Kromě toho se ale naplno věnuje i svému aljašskému malamitovi. Svou sportovní kariéru odstartoval jako úspěšný třídní brankář, zároveň by si chtěl však někdy zahrát opravdový hokej. Chtěl by studovat informatiku, protože je technicky zdatný, ale manuální práce mu činí menší potíže. Petr Smísitel. Smísa celých 8 let vykazoval znaky geniality. Jeho oborem je matematika a fyzika. Tudíž můžeme jen čekat, kdy v těchto disciplínách obdrží Nobelovu cenu. Baví ho ovšem sport a hra na klarinet. Už teď však můžeme předpokládat, že na něj čekají v některém výzkumném ústavu Akademie věd České republiky. Lucie Ulrichová. Lucka je zodpovědná a milá. Vyniká též
organizačními schopnostmi. Je všestranně nadaná, jde jí jak škola, tak soutěže v nejrůznějších sportech. Její vášní se stalo fotografování. Velmi zodpovědně se staví k učení a chtěla by vystudovat medicínu. Nesmím se ptát, kudy se cesta vede k vysněným cílům, jak nesledit se. Jana Zemanová. Anička je taková černá ovce naší třídy. Učí se, pilně se připravuje z hodiny na hodinu a je to zosobněná zodpovědnost. Jejím vzorem jsou osobnosti z oblasti vědy, literatury a vůbec všichni vzdělaní lidé se smyslem pro spravedlnost. Nesnáší kuřáky, alkoholiky a ty, kteří věří, že 13 je nešťastné číslo, obzvláště v pátek. Petr je všestranný sportovec, protože ho pohyb baví a naplňuje. Je posledním ze známé čtveřice z posilovny. Je též technický typ, ve škole ho baví fyzika a matematika. Při vyučování se snaží být pozorný, i když ne vždy to zvládá. Být elektrotechnickým inženýrem v dopravě byl jeho sen už od mala. Jana Pročušková. Jana je stále usměvavá, někdy až moc. Má ráda svůj klid, ale zároveň ráda chodí do společnosti. Je také velmi povídaná a sdílná, takže co neví, to nepoví. Baví vše, co se točí kolem hudby. V budoucnu by chtěla mít milujícího manžela, 2 děti a práci, která jí bude bavit. Vojtěch Zlůj. Vojta je třídní bavič. Už leckdo z profesorského sboru ho posílal na školu s hereckým zaměřením. Vojta má však úplně jiné ambice, tak se necháme překvapit. Je spolehlivý a zodpovědný. Je též normálně zdatný a jeho pokus na zahrádce jsou toho důkazy. Jako dodatek nemá rád Michala Davida. Nyní žádáme o výměnu roli. Chtěli bychom totiž pasovat do řádu maturantů naší první paní profesorky třídní Soňu Stráckou. Soňa Strácká. I když už možná pozapomněla některá naše jména, jinak nezapomeneme nikdy, protože nám neskutečně pomáhala a provedla nás první rok studia.
naši druhou třídní profesorku Kateřinu Dvořákovou. Kateřina Dvořáková. Mysleli jsme, že to byla naše druhá a poslední třídní profesorka. Stali jsme se jejími nevlastními dětmi, ovšem pak nás vystřídalo mladší a krásnější dítě, Kubík. Přichází naš maturitní a zřejmě poslední paní profesorka třídní Marta Lišná. Rekordmanka počtu maturitních tříd za 3 roky. Profesorka naši třídu sice zdědila, ale hned si nás osvojila, skoro jako vlastní. Máme štěstí, že ji máme. Na závěr nesmíme zapomenout na našeho pana ředitele. Jiří Vlček. Pan ředitel je člověk na pravém místě, ví totiž úplně všechno. A i když nás nikdy neučil, zná nás skoro jako své bohy. Děkujeme všem a na závěr našeho svatostního služkování vám zaspíváme studentskou hymnu Gaudeamus.